Farmačka AP15. Já sdělím názor pozorovatele. Pan Urbánek je u mě příkladem, jak se angažovat všude, ale zároveň nebýt vidět vůbec nebo téměř nikde. A nejedná se pouze můj názor. Odvoleb nese za nic odpovědnost, když má jako radní sdělit, nad čem měsíc pracovat, tak sdělí, že nedělá vůbec nic, byť teda v uvozovkách, ale bohužel já tomu věřím i bez těch uvozovek. Každému jeho peníze přeji, ale v případě pana Urbánka jsem o tom přesvědčen, že by měl přicházet skrz navyšování si počtu hodin, které po té městské části účtuje. A jestli pan Urbánek chce tolik pracovat pro městskou část, už dávno, čili odvoleb, mohl na plný úvazek pro městskou část pracovat a konečně za práci nést i odpovědnost. Co pan Urbánek umí dělat dobře, podle mě, je paralyzovat jednání rady, provokovat pana Kosa a podporovat developery, co jsme i viděli v lednu, když jsme to nahájí, kde vystoupil s vyjádřením, že se výstavbě na jižním městě nebrání, konkrétně na Rostylech. Je taková vlaštovka jenom první z toho, co bude následovat. Já nevidím význam pana Urbánka pro městskou část a proto nevím, proč by nějakým způsobem jemu a podobně smýšlejícím osobám měl být umožněno kasírovat městskou část o více peněz vyúčtovaných na bázi nějakých odpracovaných hodin a proto tento návrh nepodpořím. Děkuji. Děkuji.